Vítám vás u sledování produktového videa zaměřeného na značku Electrolux. Na dnešním videu se budeme bavit o novince, konkrétně o induční varné desce ze série 700 Sense Boil a konkrétně se jedná o varnou desku s označením EIS 62453EZ. Instalační rozměry varné desky jsou 560 mm šířka, 490 mm hloubka a 44 mm tloušťka. Varná deska spadá do kategorie v šíři 60 cm. A vzhledem k tomu, že má v názvu I, tak to znamená, že lze integrovat. A v tom případě můžete tuto induční varnou desku zabudovat i do pracovní desky. Jak jsem řekl na začátku, jedná se o novinku, co se týče designu. Tato varná deska má označení Safir Matte. Speciální nové sklo udržuje vaši varnou desku déle jako novou s menším množstvím škrábanců. Elegantní černá povrchová úprava Safir Matte je odolná proti oziskům prstů a skvrnám a navíc se snáze čistí. Plná flexibilita díky samostatnému ovládání jednotlivých 4 zón. Díky ovládání jednotlivých zón máte přípravu svých oblíbených jídel plně pod kontrolou. Snadno upravujete nastavení od aktivace dětské pojistky, chilled lock a nastavení timeru až po použití funkce Power Boost. Pro rychlou přípravu pokrmů. Varná deska je vybavená senzorem bodu varu. Desku zapnete, mažnete tento symbol a zapnete varnou zónu. SenseBoil je v této části. Senzor varu rozpozná, kdy voda v hrnci dosáhne bodu varu. Automaticky přizpůsobí intenzitu ohřevu tak, aby se masivní bublání stišilo na kontrolované vaření. Vy tak nemusíte sledovat hrnec a můžete se věnovat přípravě chutných jídel. Varná deska má v sobě funkci hop to hoop, která bezdrátově propojí varnou desku s odsavačem par. Po zapnutí varné desky se automaticky rozsvítí digestoř, která je nad varnou deskou a již spolu tyto dva spotřebiče bezdrátově komunikují. Dále je tato varná deska také vybavena funkcí bridge, je to funkce, která umožňuje spojit dvě varné plochy do jedné velké. Takže si zde můžete do té levé části dát takovýto grilovací plát a tady přes ten symbol zapnete funkci bridge a ovládáte varnou zónu v levé části. Elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. Elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.